Ani Mukrišná Blava? Prosím, to jsem já. Přejete si? Mám s váma slovíčko mezi čtyřma očima. Prosím, račte dál. S kým mám tu čest, prosím? Já jsem Kondelík. Malíř Kondelík z Ječné ulice. A pan Skondelík, račte se posadit. Děkuji, já postojím. Tak jak pak se vlastně má celá ta záležitost s vaší dcerou a panem Vejvarou? To se mě polekal, ale on už odešel. Kdo odešel? Náš nový podnájemník. S tím já nemám co dělat. Já jsem totiž nastávající tchán pana Vejvary. Vy jste mu ale zavařila pěknou kaši včera u nás. Prosím vás, proč ho pronásleduje? Neračte se rozčilovat, on se nám totiž právě dnes vyjádřil. Kdo se vyjádřil? Vejvara? Ale kdež? Náš nový podnájemník, pan Feitl Schmidt, Lotinka je nevěstou. Tak co jste vlastně u nás včera chtěla? Vážnosti, on se pan Feitl Schmidt vyjádřil až večer. To mohl taky udělat dřív, než se nám natropila tolik mrzutostí. Nichts für ungut, všeobecně, to právě mě k tomu dohnalo, ale teď je všechno v pořádku. A jak pak se to má s těmi závazky a písemnými důkazy? Tady jsou. Ujiští vašnosti, že všechno zničím. Teď je to od Jablonského. Ale psal to pan Vejvar. Tak si to schovejte, polejte to petrolejem a zapalte. No, tak si myslím, že by to tu zasluhovalo vymalovat. Dávno už na to myslím. Ale když nemám žádného známého. No na to nepotřebujete známého, na to stačí malíř. Já maluju známým, neznámým za jedny peníze. Tak po neděli vám sem pošlu dělníka a za týden účet. Děkuji. Rádo se stalo, naschledanou.